klesat, bok po boku budem stát a čelit vašim lžím. Jeny z nenažraných tlam obrušují drahokam v našich srdcích vyhaslých. Čekám až první pochodně stranou a přestanem se dát. Tuhle chvíli předem danou, až se právo budem hrát. Zatím lží, ona síla, která pohne vaši hru. Čas činů pro sebeurčení nastal, a proto právo rozhodnutí musíme vzít na sebe, tedy konejme. Řád národa, Vlastenecká unie.